veřejného mínění. Ježišmarja, nepojďte mě chlupskat. My vás nefotíme. My nefotíme, my dáme dokumentaci. A mohli bychom se vás na něco zeptat? No, můžete. Takže, první otázka. Ty otázky ještě jsme nevymysleli my, zadala nám to jedna agentura. Ano. Jmenuje se Smile Voice. Takže, jak často to vložíte? Já? Vůbec. Já už jsem doma. 10 roků. Vůbec. Takže. Má rákový blbosti, kluci. Kolik čeho? Když jste se vložila naposled? Ale vy mě stejně fotí, ani ne, nebudu v něčem. Já to nefotím. A co to dělá? On nahrává pouze zvuk. Je anonymní. Takových 20 let? 20 let. Já už ani nevím, co to je. Nevíte, co to je, já se poznamenám. Poznamenejte. No tak to bude nějaká ptákovina. Není to ptákovina, je to velice užitečná věc. A co z toho bude, jako tam to bude? No. A proč jí furt tady fotí? Nefotíme, my zaznamenáváme pouze zvuk. Kamery, kamera to je. Ne? To není kamera. Ne? Není. To se jenom směji, chlapec. A ještě poslední otázka, jestli si pamatujete, jak dlouho vám to průměrně trvalo? To já nevím. Nevím moc, jaká. Půl hodiny, hodina. To ne. 20 minut, 10 minut. 7 vteřin a dost. Nebo 8. Aha. Je, to já už nevím, chlapci. A píšu tam 5 minut. No. Agentura Smilevoz, vám děkuje. Prosím. Ano. Naschledanou.